Tak to nemám zrovna dobrý období, protože mám vlastně zlomenou fibulu, vlastně stalo se mi to v Lize mistrů vlastně v CSK, kde mi protihráč vlastně CSK vlastně zlomil fibulu a vlastně teď jsem 2 týdny po operaci a ještě mě čeká asi 6 až 8 týdnů rehabilitace. Tak spokojený jsem moc, protože vlastně jak vzpomínám dobře na Slovan, tak určitě vlastně prestoupil jsem vlastně do Manisy, kde jsem strávil 2 roky. Odtiaľ jsem se vlastně presunul do velkého klubu vlastně turecké ligy Beşiktaş Istanbul, kde jsem získal vlastně minulý rok, vlastně tenhle rok, že v roku 2009 jsem získal titul a vlastně vyhrali jsme aj turecké poháry a vlastně tenhle rok hráme Ligu mistrů. Takže po této fotbalové stránce jsem moc spokojený. Vlastně přišel jsem do Manisy, to jsem tam byl vlastně půl rok, to jsem dal vlastně 4 góly, další sezonu jsem měl 9, potom vlastně jsem půl roka hrál v Manise, potom půl roku vlastně Beşiktaş, to jsem byl druhý nejlepší střelec turecké ligy, vlastně s 15 gólmi a minulý rok jsem měl na konci 10 gólů. Jo, tak mohlo by to být vždycky lepší, ale tak určitě spokojenost taky. Tak vlastně do reprezentace jsem se už dostal vlastně tu z klubu zo Slovana Liberec, vlastně kde mě vytáhl trenér Dušan Galis a potom vlastně jeho nástupce Kocián a trenér Weiss vlastně mě taky nominovali vždycky a vlastně vynechal jsem vždycky vlastně iba repre buď kvůli zranění a po téhle stránce taky určitě spokojenost a vlastně teď jsme postupili na světový šampionát do Južné Afriky vlastně, kde myslím, že je to pro Slovensko teraz velká výzva a určitě je to jednou za život, tak verím, že se tam zahrám a já. Tak určitě vlastně, přišel jsem sem jako mladý kluk, že ze Slovenska vlastně, když mi bylo 18 roků vlastně, prvé asi rok a půl, nebo 2 roky jsem vlastně hrával za rezervu vlastně Liberce, potom jsem se přeboval do Ačka, kde jsem byl vlastně stálým členem vlastně a mužstva a taky mám vlastně, když to řeknu tak, takový, vlastně taky jsem získal tady 2 tituly, ale jeden byl takový, že jsem neodhrál ani jeden zápas, vlastně za trenéra Caplára Škorpila, to jsem byl 4x na lavičce a druhýkrát vlastně jsem odcházel v půl sezóny, že. Ale jako medaily mám a určitě se za to asi víc považuji, za ten titul víc považuji jak ten první, protože tam jsem nastřelil aj 6 branek. A určitě Slovan mi dal velko, protože mě predal vlastně, jak se říká, do světa, do zahraničí a já jsem za to vděčný moc. A chtěl bych pozdravit taky fanoušky vlastně Slovanu Liberec a určitě aj teď, keď se Slovanu moc nevede, ale nech přijdu povzít vždycky v hojnom počtě a nech jim držia palce, lebo kluci to potřebují, určitě tu podporu. Oh!